Přeji boží pokoj, rád vás tady všechny vidím. Před 3 týdny, v sobotu, když jsem hledal inspiraci pro toto kázání, dostal jsem od Pána slovo na téma víra. Ale nebyl jsem si tím tak úplně jistý. Říkal jsem si, zatím mám ještě čas, třeba mi Pán dá ještě nějakou inspiraci a je možné, že budu mluvit o něčem úplně jiném. No a hned den potom, tedy v neděli, v den Páně, měl Martin slovo na téma víra, která hory přenáší. A v tu chvíli jsem věděl, že budu mít na co navazovat. A dostal jsem jistotu, že právě víra bude tím tématem, na které budu dnes mluvit. Proto jsem dnešní kázání nazval Bez víry není možné zalíbit se Bohu. A budu rád, když si společně přečteme prvních 7 veršů z 11. kapitoly listu Židům. V českém ekumenickém překladu Bible najdeme celou tuto kapitolu pod názvem Víra je upnutá k tomu, co ještě není vidět a právě o tom bych rád dnes mluvil. Ale nejdříve si přečteme tu pasáž, takže Židům, 11. kapitola, od 1. do 7. verše. Věřit Bohu znamená spolehnout se na to, v co doufáme, a být si jist tím, co nevidíme. K takové víře předků se Bůh přiznal svým svědectvím. Ve víře chápeme, že Božím slovem byly založeny světy. Takže to, na co hledíme, nevzniklo z viditelného. Abel věřil a proto přinesl Bohu lepší oběť než Kain a dostalo se mu svědectví, že je spravedlivý. Když Bůh přijal jeho dary, protože věřil, ještě mluví, ač zemřel. Henoch věřil a proto nespatřil smrt, ale Bůh ho vzal k sobě. Nebyl nalezen, protože ho Bůh přijal. Ještě než ho přijal, dostalo se Henochovi svědectví, že v něm Bůh našel zalíbení. Bez víry však není možné zalíbit se Bohu. Kdo k němu přistupuje, musí věřit, že Bůh jest a že se odměňuje těm, kdo ho hledají. Noé věřil a proto pokorně přijal, co mu Bůh oznámil a co ještě nebylo vidět. A připravil koráb k záchraně své rodiny, svou vírou vynesl soud nad světem a získal podíl na spravedlnosti založené ve víře. Amen. V minulém kázání jsem mluvil o naději. Konkrétně o tom, že stále ještě máme naději na vstup do Božího odpočinutí a z listu Židům jsem četl část 4. kapitoly. A ještě předtím jsem zde zase kázal o lásce. Probírali jsme 13. kapitolu z 1. listu Korinským a mimo jiné jsme četli i tento verš a tak zůstává víra, naděje, láska, ale největší z té trojice je láska. To je 1. list Korinským 13.13, takže o lásce a naději už jsem mluvil a dnes mi zbývá ještě jedna složka z této trojice a to je právě víra. Víra znamená důvěřovat Bohu, to asi všichni víme, to je známá věc a právě na důvěru Bohu bych se dnes rád zaměřil. A postupně bych chtěl rozebrat všech 7 veršů z té naší úvodní pasáže. Jestliže jste už tuto kapitolu měli možnost přečíst až do konce, a já věřím, že většina z vás četla Židům 11 úplně celou, tak jste určitě na mnoha příkladech mohli poznat, že důvěřovat Bohu se skutečně vyplácí. Nenadarmo se Židům 11 nazývá kapitola víry. Nebo se jí také přezdívá pod méně známým názvem Galerie božích svědků. Dává nám příklady v podobě mnoha osob, které Boha uposlechly a následovali v dobrých i složitých dobách, které mu v klidných i těžkých situacích bezmezně věřili a na jejich životech bylo poznat, že pro ně neexistuje nic silnějšího než jejich víra. Skrze víru dokážeme poznávat to, co je ostatním skryto. Objevovat duchovní svět, realitu a pravdu, kterou jiní nemohou spatřit. Kapitola víry dodává do našich křesťanských životů obrovské množství povzbuzení. Dotvrzuje nám naši víru v Boha a v jeho velké a mocné činy a v to, že je živý a mocný. Bez ohledu na to, v jaké složité nebo vzkličující situaci se právě nacházíme, nám dává poznat, že Bůh je za všech okolností věrný a že se o nás dokáže postarat i v těch nejbolestivějších situacích a dobách. A proto je stále potřeba mu naplno věřit. Kapitola víry nám nedává jistotu, která pochází z tohoto světa, tedy ze světa, na který není možné se spoléhat, protože je plný lží, ale dává nám poznat jistotu, která pochází přímo od Boha. Tu jistotu, která je pravdivá a neotřesitelná, také nám ukazuje,
Jak se tato víra projevovala v životech některých osob ve staré smlouvě? Můžeme poznat, jak velké činy tito lidé víry dokázali vykonat poté, co od Boha uslyšeli zaslíbení. Vidíme vítězství velkých starozákonních hrdinů, kteří bojovali za to, aby naplnili vůli svého pána. A ke konci kapitoly můžeme číst i o drastických věcech, které lidé pro svoji víru chtěli podstupovat, o utrpení a mučení, kterým procházeli proto, aby mohli Boha oslavit, o týrání a mrzačení, které zakoušeli pro boží slávu. Víra těchto lidí převyšovala všechno to trápení i veškerou bolest, kterou na vlastní kůži snášeli. Z lidského pohledu se většina těchto situací může jevit jako naprostá prohra. Může to vypadat jako úplný konec, ale z božího úhlu pohledu je to vítězství. Vítězství přinejmenším v tom, jakou dal Bůh těmto lidem sílu a také, jak pevnou jim dal vůli nebo odvahu, ale i odhodlání nikdy a ničemu neustupovat. To, co by ze svých vlastních sil už dávno vzdali, to se skrze jejich pevnou víru proměnilo ve vítězství. Bez této víry by se už dávno připojili ke zvrácenostem tohoto světa a poddali by se satanskému systému, který je namířen právě proti Bohu. Můžeme si říkat, proč vlastně Bůh tyto lidi nezachránil, jako mávnutím kouzelného proutku by prošli středem těch, kteří je utlačovali. Ti, kteří se je snažili zabít, by se jich ani nevšimli, kdyby je mučili, tak by jim spadly pouta. A oni by hravě dokázali přemoct všechny své nepřátelé a kdyby se někde skrývali, tak by je nikdy nenašli a tak by byli ušetřeni od velké bolesti a nebo kdyby měli nedostatek a nebo dokonce hladověli, tak by jim Bůh dal hojnost a bohatství a hned by se to všechno lehce vyřešilo. Ale jak by se pak na nich mohl náš pán oslavit a jak by ho mohli vyvýšit, kdyby si tímto vším neprošli, kdyby to všechno utrpení osobně neprožili, jak bychom teď mohli číst o všech těch postavách ze Starého zákona, o jejich skutcích víry, o tom, co všechno byli schopni udělat, proto aby dosáhli všeho, co jim Bůh zaslíbil, aby získali všechno slíbené požehnání. Požehnání, které dává Bůh, není v materialismu, není ani v prosperitě a nespočívá ani v tom, že se nám stále daří, nebo v tom, že jsme byli ušetřeni od bolesti. Skutečné požehnání spočívá v boží milosti, v tom, že máme možnost být v jeho přítomnosti a blízkosti, a to ve všech situacích, v radostných i složitých, zkrátka po celý náš život. Židům 10:39 tady se píše, ale my přece nepatříme k těm, kdo odpadají a zahynou, nýbrž k těm, kdo věří a dosáhnou života. Cílem naší víry není uzdravení nebo vítězství, dokonce to není ani přežít kritickou situaci nebo se ve zdraví dožít extrémní dlouhověkosti, ale je to spasení. Cílem naší víry je dosáhnout věčného života. Věřit Bohu znamená spolehnout se na to, v co doufáme a být si jist tím, co nevidíme. To je první verš z naší úvodní pasáže, verš, který by se dal pokládat za biblickou definici víry. Lidé tady v Čechách říkají, já v něco věřím, ale ani nevím v co, vím, že tam nahoře něco je. Přece musí být něco nad námi, ale stejně se to nikdy nedozvím, je to zahalené tajemstvím a stejně to asi nikdy nezjistím. Takovým lidem se říká něcisti, protože oni v něco věří, ale sami ani neví v co a v drtivé většině případů to ani vědět nechtějí. Někdo zase říká, na co si nemohu sáhnout, to neexistuje. To všechno jsou nesmysly. Já jsem realista, po smrti stejně už nic není, už se těším, až se propadnu do nicoty, anebo až splynu s vesmírem, aspoň mi bude líp, už mě nebude nic bolet. Ale my, kteří čteme Bibli, tak víme, že všechno je úplně jinak. Bible nám dává skutečné odpovědi na všechny tyto existenční otázky. Je to právě Boží slovo, které je pro nás důkazem toho, co nevidíme. Potřebujeme ho stále číst, je to základ naší víry. Vše, co potřebujeme vědět, to nám Bůh odhaluje ve svém slově a ani sám Bůh už pro nás není tajemstvím. Římanům 1. kapitola 19. verš píše, vždyť to, co lze o Bohu poznat, je jim přístupné. Bůh jim to přece odhalil.
lidé mohou věřit jen a pouze v sami v sebe, nebo v placatou zemi, i v různé propracované teorie, ale jedině víra, která je biblická, ukazuje na Boha. Dává nám poznat, že ten jediný, ke kterému se můžeme upínat, je Boží syn, Ježíš Kristus. Živá víra nemůže existovat, jestliže nemáme vztah s Bohem, jestliže nejsme poslušní Duchu Svatému, jestliže nejdeme za Ježíšem. Skutečná biblická víra znamená věřit Bohu na 100%. Je to víra, která staví pouze a jedině na Božím slově, i když tyto záležitosti nevidíme, i když se jich nemůžeme fyzicky dotýkat, tak máme jistotu, že po duchovní stránce jsou tyto věci skutečné a reálné. V překladu Bible 21 se píše: víra je důkaz skutečností, jež nevidíme. Víra tedy ukazuje a zjevuje fakta, která jsou našim očím skryta. A proto naše víra v Boha, který je neviditelný, se potřebuje projevit i v našich viditelných životech. Víra je základem každého křesťana. Slovo důkaz, které je zde uvedeno v tom překladu Bible 21, znamená, že tyto neviditelné věci, jež nevidíme a v něž doufáme, jsou skutečností. Že tyto věci jsou realitou. Celé Boží slovo usvědčuje Boha, že existuje. Usvědčuje ho, že je skutečný a živý a že jeho skutky jsou velké a mocné. A my už nemáme výmluvu. V minulém kázání jsem mluvil o tom, že nic a nikdo se před Bohem nemůže skrýt, ale když čteme Bibli, tak můžeme poznat, že ani Bůh se před námi nemůže ukrýt. Není už tam žádné tajemství. Celá Bible usvědčuje Boha, že je reálný, že je skutečný a živý. K takové víře předků se Bůh přiznal svým svědectvím. To je druhý verš z naší pasáže, tedy Židům 11.2. Zde se píše o lidech ze staré smlouvy, o předcích, kteří žili v izraelské zemi, a nebo tam teprve směřovali, o těch, kteří Boha následovali takovým způsobem, že mu dali plnou důvěru. A pokud budeme číst tuto kapitolu i dále, tak můžeme poznat, co všechno pro tyto lidi víry Bůh vykonal, tedy za předpokladu, že se na něj dokázali plně spoléhat. Věřím, že kdyby se spoléhali jen sami na sebe, tak by nic z toho, o čem Bible píše, nemohli dokázat. Nebylo by to pro ně možné. Pokud by neznali Boha a neměli s ním žádný vztah, nemohli by mu plně důvěřovat a ani by se nemohli spoléhat na jeho slovo. Proto je naším cílem stále Boha poznávat, zůstávat v jeho blízkosti, ale hlavně mu důvěřovat. Ve víře chápeme, že Božím slovem byly založeny světy, takže to, na co hledíme, nevzniklo z viditelného. To je Židům 11.3 a Bůh nám zde zjevuje vznik našeho světa. Ve víře může člověk pochopit, že svět nevznikl náhodně, že nevznikl tak, jak to hlásá evoluční teorie, že jsme se nevyvinuli z opic, ale můžeme pochopit, že tento svět byl stvořen na základě Božího slova. Někteří lidé dokonce v současné době věří, že žijeme pouze v nějaké simulaci, v nějakém Matrixu nebo v nějakém paralelním vesmíru, v nějakém snu a tak dále a tak dále. Ale Bible nám jasně říká, že jsme stvořeni Bohem. Koloským 1.16, neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebi i na zemi, svět viditelný i neviditelný, jak nebeské trůny, tak i panstva, vlády a mocnosti, a všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. Bůh stvořil viditelný i neviditelný svět, stvořil nebe, zemi i člověka, a je důležité věřit Bohu, právě v těchto otázkách, i v otázkách stvoření. Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi, to se píše v Genesis 1.1, a to je ta jediná pravda o stvoření našeho světa. To, na co hledíme, nevzniklo z viditelného. Náš svět, celý tento vesmír, lidé, věky i všechno to ostatní bylo stvořeno jedině Božím slovem. V minulém kázání jsem zde mluvil, že Boží slovo je mocné a živé a že je ostřejší než jakýkoliv dvousečný meč, že proniká až na rozhraní duše a ducha, kostí a morků a rozsuzuje touhy i myšlenky srdce, a my si ani nedokážeme představit, jak úžasné, živé a mocné je to slovo, skrze které tento svět byl stvořen. Je to to samé slovo, které nám Bůh zjevuje v Bibli. To slovo, které má moc učinit z každého křesťana nové stvoření, dát mu nový život. Abel věřil
a proto přinesl Bohu lepší oběť než Kain a dostalo se mu svědectví, že je spravedlivý, když Bůh přijal jeho dary. Protože věřil, ještě mluví, ať zemřel. To je Židům 11.4, to je delší verš z naší pasáže. V jednom jediném verši je zde popsán příběh víry dvou bratrů, Kaina a Abela. Na těchto dvou sourozencích, na těchto bratrech, jsou ukázány dva zcela rozdílné způsoby, jak lze k Bohu přistupovat. Jedině oběť, která je upřímná a která je dána z čistého srdce, může být Bohem přijata. Ta Abelova byla podpořena vírou a my si to můžeme přečíst v Genesis ve 4. kapitole od 3. do 8. verše. Tady se píše, po jisté době přinesl Kain pánu obětní dar z plodin země. Také Abel přinesl oběť ze svých prvorozených ovcí a z jejich tuku. I shlédl pán na Abela a na jeho obětní dar, na Kaina však a na jeho obětní dar neshlédl. Proto Kain splanul velikým hněvem a zesinal v tváři. I řekl pán Kainovi, proč si tak splanul a proč máš tak synalou tvář? Což nepřijmu i tebe, budeš-li konat dobro? Nebudeš-li konat dobro, hřích se uvelebí ve dveřích a bude po tobě dychtit. Ty však máš nad ním vládnout. I promluvil Kain ke svému bratru Abelovi. Když byli na poli, povstal Kain proti svému bratru Abelovi a zabil jej. Pokaždé, když čteme tyto verše, můžeme si uvědomovat, kam až může zajít žárlivost. A je to ještě o to horší, že tento příběh skončil vraždou vlastního sourozence. Oba bratři přinesli Bohu oběť, věřím, že oba byli Bohu poslušní a že problém nebyl ani v tom, že jedna oběť byla z plodin země a druhá z prvorozených ovcí a z jejich tuků. Rozdíl byl v postoji těchto bratrů. Abel Bohu přinesl to nejlepší, co vůbec mohl dát. A Bůh Abelovi ukázal, že je spravedlivý, protože také jeho oběť byla spravedlivá. Abelovi se dostalo svědectví, že je spravedlivý, když Bůh přijal jeho dary. Dal Bohu vše, co mu patřilo. Dal mu to nejlepší ze svého chovu, obětoval to nejlepší ze svých prvorozených ovcí a to nejlepší z jejich tuku. To protože věděl a především věřil, že to vše Bohu právem patří. To nejlepší, co v životě máme, patří našemu pánovi a my mu to potřebujeme dávat. On nám dal všechno k tomu, abychom ho mohli svým životem plně oslavit. Abel věřil Bohu, proto mu přinesl lepší oběť než Kain. Jeho obětování bylo podpořeno vírou, ale Kain obětoval jen proto, že to Bůh po něm žádal. Ve své oběti neviděl svobodu, jednal ze svých vlastních sil, kdežto Abel svým jednáním dosvědčil svoji víru. A tak Abelův skutek víry ještě stále mluví až do dnešních dnů a my ještě po mnoha staletích můžeme mít povědomí o tom, co udělal. Abelova oběť nám dává příklad, jakým způsobem můžeme obětovat i v současné době a teď nemyslím, že máme zabíjet ovce nebo holoubátka a přinášet je Bohu, to už dělat nemusíme. Chci říct, že Abelova oběť ukazuje na Krista. Ježíš nás svojí vlastní obětí vykoupil z veškerého hříchu. To, když za nás zemřel na kříži v Golgotě a prolil svojí vlastní krev za naše přestoupení. My potřebujeme přistupovat ke Kristu stejným způsobem, jako přistupoval Abel k Bohu na základě své upřímné víry a věřit, že Bůh se přizná i k našim obětem, že se přizná k našim skutkům i k naší víře. Henoch věřil a proto nespatřil smrt, ale Bůh ho vzal k sobě. Nebyl nalezen, protože ho Bůh přijal. Ještě než ho přijal, dostalo se Henochovi svědectví, že v něm Bůh našel zalíbení. To je Židům 11.5 a Henoch byl jeden z potomků Adama a Evy, kteří žili před potopou. Byl to pradědeček Noého, jeho jméno můžeme překládat jako zasvěcený. List Židům nám v kapitole víry ukazuje Henocha jako příklad Božího muže, který pro svoji velkou víru vyčnívá z velkého zástupu starozákonních postav a může nám být vzorem i v dnešní době. Opět je zde psáno, že Henoch věřil, a věřil, proto nespatřil smrt a Bůh si ho vzal k sobě. V českém studijním překladu se píše, že vírou byl Henoch přenesen, aby nespatřil smrt. Podobně je to i v Bibli kralické
A kromě této skutečnosti nevíme o životě Henocha nic konkrétního, pouze to, že byl prorokem. To se píše ve 14. a 15. verši Judovo listu, prorokoval také o nich Henoch, 7. od Adama. Hle, přichází pán z 10 000 svých svatých, aby vykonal soud nade všemi a usvědčil všechny bezbožné z jejich skutků, které kdy ve své bezbožnosti spáchali, i ze všech spupných řečí, které tito hříšníci mluvili proti němu. Víme tedy jen to, že byl prorokem a také to, že věřil, a to až do takové míry, že Bůh v něm našel zalíbení a přenesl ho k sobě, aby nespatřil smrt. A o Henochovi se také píše v Genesis v 5. kapitole, přečteme si 22. až 24. verš. A chodil Henoch s Bohem po splození Metušalecha 300 let a splodil syny a dcery. Všech dnů Henochových bylo 365 let i chodil Henoch s Bohem a nebylo ho, neboť ho Bůh vzal. Tady jsme se mohli dozvědět ještě jednu zajímavou věc, a to, že se Henoch dožil věku 365 let, a to je stejný počet jako jednu v roce, aby se nám to lépe pamatovalo, a v době před potopou bylo celkem běžné, že se lidé dožívali takto vysokého věku, fyzická struktura člověka a podmínky, ve kterých v těchto dobách žili, takto dlouhý život umožňovali. Extrémní dlouhověkost byla tehdy standardem. Věřím, že v té době byl rok stejně dlouhý jako dnes, ale podmínky pro život byly určitě podstatně lepší než v současné době. Metuzalem se dožil 969 let a podle Bible to byl nejstarší člověk světa. Adam zemřel, když mu bylo 930 a první dítě měl ve věku 130 let a když mu bylo něco kolem 800, tak ještě stále plodil děti. V dnešní době si takovou situaci ani nedokážeme představit. Můžeme si jen domýšlet, jak asi probíhal ten rozhovor mezi Adamem a jeho ženou. Budeme mít dítě! Ale vždyť mě je už 800, já už se na to přebalování fakt necítím, ale prosím tě, vždyť si právě v nejlepších letech. A druhým nejstarším člověkem byl Noé. Poté, co přečkal potopu světa ve vlastnoručně vyrobené arše, dožil se úctyhodných 950 let a Metuzalem, který zemřel ve věku 969 let, mu první místo vyfoukl těsně před nosem. Půjdeme dál, ještě tu máme dva verše z naší úvodní pasáže. Židům 11:6. Bez víry však není možné zalíbit se Bohu. Kdo k němu přistupuje, musí věřit, že Bůh jest a že se odměňuje těm, kdo ho hledají. Henoch se zalíbil Bohu a jak jsme četli, bez víry není možné se Bohu zalíbit. Je to právě Bůh, kdo od nás očekává, že budeme věřit. Očekává, že budeme žít podle jeho vůle a že půjdeme vstříc všem zaslíbením, které nám dal. Židům 10. kapitola 38-39, já to přečtu z českého studijního překladu. Můj spravedlivý bude žít z víry, ale kdyby ustoupil, nebude v něm mít moje duše zalíbení. My však nejsme ti, kdo ustupují k záhubě, nýbrž lidé víry k zachování duše. V těchto dvou verších, ve kterých se mimo jiné skrývá i citát z knihy Abakuk, konkrétně je to Abakuk 2:4, ale o tom až třeba někdy jindy. V těchto dvou verších se píše, že spravedlivý může žít z víry a my jako křesťané jsme lidé víry. Proto je potřeba, aby naše jednání vždy bylo čisté a spravedlivé. Pokaždé, když před Boha předstupujeme, ať už je to na shromáždění, nebo doma při modlitbě, ve chvalách a v uctívání, pokaždé, když obětujeme, když máme večeři Páně a připomínáme si tak jeho oběť na kříži, když vracíme Bohu oběti a desátky, tedy to, co mu právem patří, tak musíme věřit, že Bůh existuje a že každý, kdo ho hledá, získá jeho požehnání a čeká ho život věčný. Protože bez naší víry by tyto všechny záležitosti byly úplně zbytečné. Bez víry je křesťanství zcela k ničemu. Naším úkolem je tedy hledat Boha. Nejen tak věřit, no tak když to dobře dopadne, tak půjdu do nebe, a když ne, tak do pekla, ale aspoň jsem to zkusil. Potřebujeme věřit a Boha hledat a následovat celým svým životem. Úděl každého křesťana je hledat Boží tvář, hledat jeho požehnání, těšit se na něho a stále pracovat na živém vztahu s naším Pánem, stejně jako to děláme v manželství.
My jsme jeho církev, jeho nevěsta, která se připravuje na svatební obřad s Božím synem. To potřebujeme mít stále na mysli a potřebujeme stále toužit po jeho slově, obětovat mu pouze s láskou a s upřímností, nejen tak napůl jako Kain. Potřebujeme Boha milovat takovým způsobem, aby si nás všiml, abychom získali jeho pozornost a on si nás zamiloval, stejně jako si zamiloval Henocha. Bůh se přiznává pouze k víře těch, kteří ho hledají. Židům 11.7, to je poslední verš z naší dnešní pasáže, Noé věřil a proto pokorně přijal, co mu Bůh oznámil a co ještě nebylo vidět, a připravil koráb k záchraně své rodiny. Svou vírou vynesl soud nad světem a získal podíl na spravedlnosti založené ve víře. Noé dostal od Pána pokyn, aby postavil koráb. A to ve chvíli, když ještě nikde nebyl ani náznak toho, že by mělo dojít k potopě. Ve víře ho uposlechl, a to i navzdory tomu, že se mu celé jeho okolí nejspíše vysmívalo, a tak se svou rodinou začal stavět archu. Skrze svoji víru vynesl soud nad tímto světem. Dalo by se říct, že lidé z Noého okolí odsoudili sami sebe, protože neuvěřili tomu, co Bůh Noému oznámil. To, co pro Noého a jeho rodinu znamenalo život, to ostatním přineslo smrt. Jedna zajímavá věc o Noém je stejně jako o Henochovi psáno, že chodil s Bohem. O Henochovi už jsme to mohli číst v Genesis 5:24 a v následující pasáži se to samé můžeme dočíst i o Noém. Genesis 6. kapitola od 5. do 12. verše. I viděl Pán, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka a že každý výtvor jeho mysli i srdce je v každé chvíli jen zlý. Litoval, že na zemi učinil člověka a trápil se ve svém srdci. Řekl, člověka, kterého jsem stvořil, smetu z povrchu země, člověka i zvířata, plazy i nebeské ptactvo, neboť lituji, že jsem je učinil. Ale Noé našel u Pána milost. Toto je rodopis Noého. Noé byl muž spravedlivý, bezúhonný ve svém pokolení. Noé chodil s Bohem a Noé splodil 3 syny, Šéma, Cháma a Jefeta. Země však byla před Bohem zkažená a plná násilí. Bůh pohleděl na zemi, byla zcela zkažená, protože všechno tvorstvo pokazilo na zemi svou cestu. Četli jsme, že Bůh viděl, jak každý jeho výtvor je ve svém srdci i mysli zkažený, proto se ve svém srdci trápil a začal litovat, že člověka stvořil. Viděl tu všechnu zlovůli, jaké byli schopni ti, které před časem vytvořil z prachu země. Viděl to ničení a zkaženost, které procházelo napříč mnoha lidskými generacemi, totální zkázu, jaké bylo schopno lidské pokolení. Proto když hleděl na člověka, tedy na jeho vlastní výtvor, byl to pro něj bolestivý pohled. Ale byl tam jeden spravedlivý a bezúhonný muž, který nepřilnul ke zlému a špatnému lidstvu, ale naopak měl s Bohem osobní a hluboký vztah. Noé chodil s Bohem, proto u něho našel milost a dostal veškeré pokyny k tomu, aby mohl zachránit sám sebe i celou svoji rodinu. A udělal vše tak, jak mu to Bůh řekl. Přesně tak, jak mu to ukázal. Začal stavět velkou loď, i když ještě stále bylo všude sucho, i přes složitou konstrukci postavil koráb přesně podle rozměrů, kterému jeho Pán zjevil. Uvnitř archy byly 3 patra, nahoře bylo jedno okno a na boku dveře. Skonstruoval loď tak, aby uvezla celou jeho rodinu a všechny ty zvířata i zásoby potravin. Udělal všechno přesně a do detailů podle Božích plánů. Noé uvěřil tomu, co ještě nebylo vidět, ale pro nás je podstatné to, čemu věříme my. I my jsme od Boha získali přesné pokyny pro naši záchranu, i pro záchranu našich rodin, přátel, kolegů, spolužáků, spolupracovníků a tak dále. Máme zaslíbení, že každý, kdo má víru v Boha, bude zachráněn a že jednoho dne všichni, kteří přijali Ježíše Krista, uvidí na vlastní oči to, co je v tomto čase zatím ještě stále skryto. A skrze víru, kterou máme, to můžeme vidět již teď. Ale přijde čas, kdy všechno, co nám bylo zaslíbeno, uvidíme na vlastní oči a budeme stát našemu Pánovi tváří v tvář a spatříme jeho plnou Boží slávu. Bůh nám zjevuje úžasná zaslíbení, ale to podstatné pro nás je naše osobní víra.
A to, jak se k těmto zaslíbením budeme stavět. Potřebujeme chodit s Bohem a věřit, že přijde ten den, kdy se vše, co Bůh zaslibuje, stane skutečností a že se to beze zbytku naplní. A chtěl bych se na závěr modlit, aby jednoho dne Bůh ocenil víru nás všech, stejně tak, jako ocenil víru těch božích mužů a žen, o kterých můžeme dodnes číst v Bibli. A chci se také modlit, abychom vždy překonali veškeré chvíle slabosti nebo i krize víry, ve kterých se můžeme čas od času nacházet, aby naše víra byla vždy velká, silná a hlavně neotřesitelná, aby jsme se o ní mohli vždy opírat.